Dámy a pánové, vítám vás u sledování dalšího dílu z cyklu Ostravské univerzity, z cyklu Na kafes s odborníkem právě z řad Ostravské univerzity. Já jsem nesmírně rád, že pozvání přijal pan docent Rastislav Maďar, který je z Ostravské univerzity, z Lékařské fakulty. Je to vedoucí Ústavu epidemiologie a ochrany veřejného zdraví na Lékařské fakultě. Dobrý den. Dobrý den. Kdybych vás měl v krátkosti představit, tak vy jste, můžu říct, jeden z předních epidemiologů a vakcinologů ve světě, nebo minimálně v Evropě, cestujete po světě, jste velice aktivní v rámci humanitární činnosti, každoročně působíte v Africe, jste členem mnoha mezinárodních organizací a různých boardů a radíte mimo jiné, nebo pozval si vás do svého týmu i ministr zdravotnictví. Takže věřím, že jste ten pravý člověk, který nám může říct více informací právě k tomu, řekněme, top tématu dnešních dní, což je teda koronavirus. Pojďme se na to podívat blížeji. V dnešních dnech se společnost možná rozdělila na dvě skupiny. Jedna, která podléhá panice, vykupují mouku v obchodech, druhá, která situaci, můžeme říct, značně zlehčuje a možná té první se až vysmívá. Mohl byste uvést, kde jste vy a jaké si myslíte, že je správné k tomu teďka přistupovat? Určitě je to jako skoro všech věcí zlatá střední cesta, to znamená, já sám nevím, koho více bát, když vypukla ta největší panika, už mám pocit, že teďka trošku to možná i opadává. Lidé možná zjistili, že koronavirus se tady vyskytl, nešíří se zatím mezi domácí populací, ale že i kdyby, tak žádný Armagedon nenastane, jenom musíme chránit ty zranitelné skupiny populace. A rozhodně nejsem za to, trošku jsem měl obavu, jak ta panika narůstala, lidé už ani neslyšeli na ty racionální argumenty, a aby už jako další stupeň toho, že vybrakovali obchody, nenastal nějaký lynč někoho, kdo se vrátil z nějaké rizikové oblasti nebo patří do asijské komunity a někde zakašle a lidé se okamžitě nebáli o svůj vlastní život, k tomu nebyl důvod a stále není důvod. Ale současně rozhodně bych to nepodceňoval, takže úplně jako já to ignoruji, nesleduji média, vůbec mě to nezajímá, nebo samozřejmě ministerstvo se potkává s takovýma lidma, kteří volají ze severu Itálie a říkají, panikaři se jenom v Česku, tady v Itálii to normálně žije, kromě těch izolovaných oblastí, ve kterých probíhají ty případy hlavně. A já rozhodně, když se vrátím do České republiky, se nebudu podrobovat žádné karanténě a vůbec tím nepočítejte, že budou omezovat svůj pohyb. Takže i takovéto extrémní případy jsou, tak ono i jedno, i druhé není úplně ideální. Ty extrémy většinou nebývají ideální, takže najít nějakou tu zlatou střední cestu. Ono z hlediska šíření se teďka ukazuje, že asi největší problém není Čína, ale Irán potenciálně v Evropě, teďka i pro nás je Itálie. Když možná se stáhneme na náš kraj, na Moravskoslezský kraj, skončili tady na Frýdeckou místecku prázdniny a teďka je velká kauza toho, že vlastně se vrátilo plno rodin i školních zájezdů z Itálie. Mnoho nebo desítky lidí jsou v karanténě a zvažuje se i zavření škol, protože vlastně nemá opravdu kdo učit. Jak se díváte na tady ty plošné karantény vracejících se lidí z horských středisek v Itálii? Tak ono je to tak, že vždycky se musí vyhodnotit individuálně ta konkrétní situace. Když si to vezmeme, potom si to rozdělíme na drobnější regiony, to znamená podíváme se na podrobnou mapu, tak bychom zjistili, že ty lyžařská střediska v Itálii jsou prostě často těsně za zahraniční čárou od Rakouska. V podstatě, když jede někdo do Rakouska na lyže, tak nikdo žádnou paniku nedělá a jenom kousek zatím Itálie, tak už ano. Přitom je to de facto stejný region. Přijde mi to trošku už jako přitažené za vlasy, je to obrovská stigmatizace. Dobře, můžeme si říct, že ta stigmatizace trochu vyšla možná i ze zobecnění české vlády, které jak se stigmatizovalo celou severní Itálii, bez toho, aby specifikovalo detailně konkrétní oblasti, kde vlastně ty konkrétní případy se vyskytují. My víme, že v drtivé většině, prakticky ve všech lyžařských střediscích, bych mohl říct, aktuálně není známý případ nákazy, který by byl v izolaci nebo by byli v kontakty v karanténě. Normálně tam běží život, takže bát se tam jet z hlediska toho, že člověk ohrozí sám sebe, jako úplně není na místě. To spíš bychom našli
našli v Evropě jiná místa, i ve Francii, i v jiných dalších zemích Evropské unie, kam se ale běžně jezdí, kde teda ten aktivní přenos mezi domácí populací v Německu, ano, severovýchodním probíhá a tam k tomu nejsou žádná opatření. A tady najednou je lyžař, který jede do uzavřeného horského údolí. Ta místní populace už dlouhou dobu nikde nebyla ve velké aglomeraci. Tam je více zahraničních turistů, než je tam vlastně domácích. Ti domácí se skutečně točí kolem v té turistické sezóně kolem návštěvníků, takže oni skutečně nikam nejezdí jako na výlety, na turistiku. Takže pokud ten daný člověk nebo ten školní zájezd nevyrazí z toho izolovaného horského údolí, které je v podstatě ještě na straně naší, směrem k nám, oni do těch nejvíc exponovaných oblastí vůbec ani nejdou. Tak pokud nejdou na výlet do Benátek nebo do Milána nebo do Udine, tak rozhodně to nemají žádné příznaky, tak sám o sobě by to neměl být důvod k tomu, aby šli do karantény, měli by sledovat svůj zdravotní stav a když už se hodně bojí, tak by neměli, jdeme tomu, ty děti nebo ty učitele jít učitele ke svým rodičům a děti ke svým prarodičům ty 2 týdny nebo 3 týdny bychom si mohli říct dokonce, protože pokud je v karanténě, nikdo nevyšetřuje, oni následně mohou projít do bezpříznakové nemoci a mohou být ještě mírně infekční i nadále po té 2týdenní době. Takže pokud se někdo testuje, 2týdenní karanténa stačí, ale pokud neprochází testy, tak jako ty 2 týdny to není jako mantra, která by se měla točit pořád dokola a dodržovat jako zákon. Mělo by se trošku zvážit další období, možná o ten týden, jak jsem říkal. Nicméně vyhnout se těm rizikovým skupinám populace, které jsou vnímavé, to znamená starší a velmi chronicky nemocní lidé, ale aby to zasahovalo do života populace. Když už to chceme dělat, tak to racionální opatření by bylo úplně jiné, než stigmatizovat lyžaře v severní Itálii a skutečně bychom se museli podívat dopodrobna, kde přesně, za jaký okolnosti se přenáší ten virus a potom omezit to celkově v Evropě. Ano, ale k tomu opakuji, já nevidím důvod. Je docela možné, že jsou takové 3 scénáře, co se stane s tou epidemií, že buď to v letním období úplně nějakým způsobem ustoupí, což já si myslím, že není úplně pravděpodobně globálně. Nebo to ustoupí tak, že to zůstane jenom v těch nejvíc postižených oblastech, to znamená některé části Afriky, těch chudších rozvojových zemí, co nemají takové možnosti, aby proti tomu bojovali. Teď má velmi špatnou situaci, abych řekl, že největší taková potenciální časovaná bomba je v Iránu, který to zjevně podle těch statistik nemá pod kontrolou a ta severní Itálie, ten největší počet případů je skutečně v těch izolovaných obcích a to dřív si, že nebo to později opravdu tam utichne. Stejně jak to utichlo v těch izolovaných oblastech, to utichne. Stejně jak to utichá v té Číně, protože dřív nebo později se vám vyčerpá část vnímavé populace, část populace, která se nestihla včas karanténovat od těch nemocných a podobně. Takže vidíte, že už teď, už 7 dní po sobě vlastně má zbytek světa více případů než pevninská Čína. A Čína paradoxně začíná dělat to, že se začíná sama uzavírat před lidma z Koreje, z Japonska, a z Iránu, protože vnímá, že tam je teď horší situace než u nich doma. Takže předpokládáte, že opravdu v té Itálii je to taky otázka, řekněme, dní nebo týdnů, kdy to začne padat a doufáme, že i ta panika pro lyžaře opadne. Ano, já doufám. Je to velké poučení, protože to nelze takhle paušalizovat. Já jsem to říkal i panu ministrovi a já si myslím, že on s tím souhlasil. Taky nad každou informací nemůže být úplně kontrolkor, když to řekne, jdeme tomu pan premiér na závěr své tiskové konference, aby lidé vůbec zvážili, jestli mají cestovat, tak to, jestli se chceme uzavřít na jak dlouhou dobu. Jo? Já jsem v podstatě ještě nedokončil to, že třetí alternativa je v tom, že ten koronavirus se zařadí mezi klasické sezónní virové infekce, to znamená v létě trošku ustoupí, bude tady se šířit hlavně mezi zdravější části populace, potom občas může samozřejmě narazit na někoho, komu způsobí zápal plic, ale zápalu plic máme u nás ročně tisíce a nikdo z toho žádnou paniku nedělá. Dokonce, když máme proti tomu specifickou vakcínu, jako proti pneumokoku seniorů zdarma u praktického lékaře nebo proti chřipce, tak to využívá jen poměrně malá část populace. A potom, když začne to období respiračních nákaz někdy koncem října, že vlastně ty viry se znovu objeví, tak se zařadím k těm ostatním koronavirům, které už u nás máme, jenom nemají tak vysokou smrtnost a prostě se zvýší výskyt. A v tom případě by nám pomohla samozřejmě existence vakcíny, která snad za nějaký rok a půl bude. Takže ta se vyvíjí a opravdu, říkáte, do těch 2 let by mohla být účinně nasazená plošně ve světě. Tak. Vakcína už molekuly jsou kandidátské, ale musí se otestovat bezpečnost i účinnost a hlavně tu bezpečnost bych nepodceňoval. Jo, ta účinnost, kdyby byla jakákoliv, tak je lepší zachránit někoho než nikoho. Ale ta bezpečnost, to je skutečně velmi, velmi důležité a tam bych to neurychloval. Já nejsem zastánce toho u žádných vakcín. Z vašeho pohledu, vy se věnujete tady těm virovým nákazám a nejen virovým už dlouhou dobu. Nevidíte to jako opravdu mediální bublinu, protože když srovnáme třeba množství nakažených
běžnými nebo jinými viry, jako jsou chřipková onemocnění a tak dále. A úmrtnost, jaká tam je, možná ne jakoby v procentu k nakaženým, ale absolutní počty úmrtí na chřipku ve světě a na tento druh koronaviru. Není to opravdu trošku nafouklé, jak to vidíte vy? Víte se trošku, ale nechtěně za to mohou média. Já bych nechtěl, spíše sociální média, to když tak mají tendenci jako vyvolávat tu paniku. Klasická média si myslím, že se snaží držet určitou úroveň objektivity a takovou tu střední cestu, a to bez ohledu na to, jaké je to médium. V podstatě, víte co, trošku lidi vystrašili, myslím, že trošku dost, hlavně ty různé videa nebo fotografie, které jakože unikly z té provincie Hubei v Číně, kde ti lidé dostávali epileptické záchvaty a lidé říkali, že možná to je koronavirus. Teď, když někde běhají lidé v těch takzvaných vozovkách v skafandrech, já to říkám, jo, to je prostě to oblečený na biosafety level 4, to speciální, tak to taky nepřidá, jakoby. Takže vemte si, jak vystrašila lidi ebola. Ano, lidé se fakt báli eboli, když viděli někde v Praze černocha, který byl spocený, hned měli pocit, že to může být ebola, a přitom je nezajímalo, z jaké země africké a jestli má ještě nějaké další příznaky, stačí, když běžel na nádraží si koupit jízdenku. A to skutečně, to mluvím z konkrétní situace, kdy to vystrašilo lidi, tahle skutečnost nebo tenhle případ. A přitom ebola vůbec neměla potenciál naš zasáhnout. Jo? Maximálně, že by si to mohl odskákat nějaký první zdravotník, kdyby ten člověk z ebolové země by přijel, choval se nezodpovědně a šel někde k praktikovi, dejme tomu se posadit, tak teoreticky by ho mohl nakazit nebo někoho vedle sebe. Ani ne v čekárně, protože klidně můžeme vedle vás někdo sedět s ebolou a pokud vás nepozvrací nebo nezakrvácí, tak vás nenakazí. Jo? Zatímco u koronavirové infekce, abych se vrátil k aktuální situaci, ta možnost je. Kdyby někdo vedle vás seděl v letadle, tak vás velmi pravděpodobně za ten dlouhý let může nakazit. A proto je lepší to nepodceňovat. Ta nemoc má, jak víme, nízkou smrtnost, ona se tedy uvádí 2%, podle mého názoru bude daleko vyšší nakonec, až se zjistí, kdo všechno byl nakažen. A to se dá zjistit v podstatě... Daleko nižší, menší. To se zjistí v podstatě až na konci, když to nejhorší, při každá země teď se snaží chránit jak umí a potom až to proletí, tak různé země, včetně Číny, si udělají takzvané serologické přehledy, to znamená, odeberou krev populace bez ohledu na to, jestli byli v karanténě nebo ne, jestli byli exponováni nebo ne, a zjistí, kolik z nich má protilátky, a až potom se možná zjistí, že drtivá většina lidí nakažených neměla vůbec žádné příznaky. Oni asi nějak infekční byli, ale určitě mnohem mírněji než někdo, kdo kašle, kýchá, kdo ty příznaky má a kdo je vlastně hned se dostane do izolace. A tím pádem, kdyby se zjistilo, že nakažená je mnohem větší část populace, než teď vidíme, protože teď vidíme ty těžší nebo symptomatické, hlavně, nejenom, ale hlavně. Plus samozřejmě ve vyspělých zemích se daří hledat jejich aktivním vyhledáváním depistáže, jejich kontakty. Jo. Iránu moc ne, ale Číně a plus dalším zemím v Evropě já věřím, že ano, že v podstatě to, když se vám objeví těžký případ, tak to jednak víte, že vlastně váš problém nastal před 2-3 týdny, kdy ten virus nejdříve. Jo? Možná teda i dřív, teda tak nejpozději jsem myslel. Možná i dřív, protože někdo ten virus vlastně zavedl na území té země, ale protože cirkuloval mezi lidmi, kteří neměli žádný klinický zásadní obraz, tak se to neodhalilo, až když to narazilo na někoho, kdo byl starší, chronicky nemocný a dostal z toho zápal plic. Takže v tom případě kolem toho jednoho nemocného, které vy vnímáte v daný moment jako prvního nakaženého, se spustí aktivní vyhledávání všech jeho kontaktů a vyšetří se testem. Jo, plus se na ně uvalí karanténa, když se ten test ukáže, že je pozitivní, tak jdou do izolace. Ta trvá tak dlouho, dokud je pacient infekční. Karanténa trvá, pokud jsou testy negativní, maximálně těch 14 dnů. Takže tímto vlastně nabobtnají velmi ty případy, ale v podstatě oni by se vůbec nenašli, kdyby se nespustil ten systém toho aktivního vyhledávání. To je samozřejmě ideální případ asi v těch vyspělých zemích, že proto mluvíte o Iránu jako největším problému nebo o té Africe jako té časované bombě, protože předpokládám, že tamto ty úřady a zdravotnický systém není schopen takto ohlídat, jako například asi v té Itálii. Já myslím, že Irán by to zvládnul, kdyby ze začátku tu informaci, nechci říct nepodceňoval, ale v Iránu byly volby a oni, aby byla co největší účast, tak podle mého názoru trochu pozdrželi tu informaci té epidemii a i ty protiepidemická opatření, protože lidé by si to řekli, tak by byla panika. Takže ten týden, 2 možná byly naprosto klíčové v tom, že když se podíváte na data, kolik lidí umřelo v Iránu, tak na ten počet úmrtí, a to nepustí, to prostě víte, že vám umřela tu diagnózu, to je vlastně jasný údaj, jasný vstup do té vaší rovnice, tak kolem těch mrtvých by měl být daleko větší počet nakažených a oni je nemají.
To znamená, že více než 1000 jim někde uniká a šíří možná tu nemoc kolem sebe a oni je nemají pod kontrolou, nemají je v izolaci. A to je skutečně časová bomba. A pokud jde o tu Afriku subsaharskou, tak skutečně, víte dobře, já tam jezdívám a já mám velkou obavu o to, že teoreticky by to mohlo negativně působit i na tu střední a mladší populaci, protože je tam vysoký výskyt podvýživy. Takže tam by to mohla být ta metla lidstva, jak se občas říká, tak by to mohlo být v té subsaharské Africe napříč věkovými kategoriemi v kombinaci s těmi z HIV, že jo, a s jinými nemocemi, s malárií, s podvýživou. Když na sebe nasednou ty dvě infekce, tak samozřejmě ta prognoza je horší a může to hrozit životy člověka, který není rizikový. Několikrát jste už i uvedl, že vlastně v případě tady těchto epidemií nemusí být největší problém ta samotná epidemie nebo úmrtí na tady tu primární nemoc, ale na další diagnózy, protože ten systém může být vlastně přehlcený řešením tady té epidemie a zdravotníci se třeba nedostatečně věnují těm dalším nemocem. Ano, je to přesně tak, to je úplně správně. Velká obava je v tom, že každá velká epidemie může zahltit místní zdravotnický systém i místní preventivní systém natolik, že nezbyde místo. Nezbydou, dejme tomu, lůžka. Samozřejmě u nás, opakují, to nepředpokládám a snad to ani nenastane, ale v některých těch rizikových oblastech, viděli jsme to v té Číně, může to nastávat v tom Iránu. Myslím, že Korea už taky dost bojuje místy s tím, aby zejména v Tegu, aby měli dost kapacit pro ty pacienty, co mají příznaky nemoci. Oni prostě dostanou určitou přednost, protože jednak jsou infekční pro okolí, jednak je to mediálně sledované téma, chtějí je co nejdříve vyléčit, aby to nešířili dál a mají mít pod kontrolou ty nejvíc nemocné, aby to nešířili. Na druhou stranu, potom, když se začnou konvertovat jiná oddělení na lůžka pro tyto pacienty, u nás máme těch lůžek na infekčních odděleních v celé republice zhruba 1000, zhruba 400 by bylo k dispozici pro ty koronavirové pacienty, abychom zase, protože infekční nemoce jiné se nepřestanou u nás vyskytovat, takže potřebujeme lůžka i pro ty ostatní diagnózy, které jsou taky infekční. Jo? Tak to je důležité, aby ten zdravotnický systém měl kapacitu pro ty jiné, mnohem častější diagnózy. Takže víte dobře, kolik vysoké procento lidí má u nás tu kruvku. Vysoké procento lidí u nás má astma, různé chronické obstrukční plicní nemoci, jsou po onkologickém onemocnění a oni potřebují se dostat ke svojí léčbě. Takže když v nějaké zemi začne být zdravotnický systém zahlcený natolik, že na tyto jiné, v podstatě běžné, plus nějaké akutní jiné infekce, nezůstane kapacita toho zdravotnického systému, tak potom ten počet obětí, které ani se nedozvíme, nebo oni nebudou vykazovány jako přímo oběti té dané epidemie, tak může být mnohonásobně vyšší. Takže je důležité, i proto je důležité to nepodcenit, abychom ochránili funkčnost toho našeho zdravotnického systému. Který ale považujete asi za připravený, jak jsem z toho pochopil, že nevidíte tady teďka nějaký důvod k panice, že jsme měli málo lůžek, málo léků a podobně. Z hlediska léčby, já si myslím, že jsme připraveni poměrně dobře. Ministerstvo zdravotnictví jedná i dokonce s výrobcem toho Remdesiviru, toho léku, který, nebudu uvádět komerční název, ale to je generický název jenom, který může být nějaký účinek proti koronaviru. Říkám schválně může být, protože ty klinické studie ještě probíhají. A v Rakousku, když se vyskytl první těžký případ pneumonie u staršího člověka, tak tam Remdesivir ani nepoužili, protože to nemají v protokolu, ale použili inhibitory proteázy, to jsou léky, které se používají mimo jiné u HIV infekce. Takže ty antivirotika máme. Pokud počet těch případů nenaroste nějak extrémně, a věřím, že nenaroste, tak u nás se jim dostane té nejlepší péče na světě, v podstatě porovnatelnou s jakoukoliv jinou zemí světa. Co ale musíme, vy jste zmínil, že já patřím mezi lidi, které si pan ministr zdravotnictví vyslechne. Já jsem za to samozřejmě rád, že mám možnost, protože jsem jako terénní epidemiolog, takže mám určité unikátní zkušenosti ze světa. A pan ministr je natolik rozumný člověk, že si samozřejmě nechá poradit od okolí, tak jak by to měl každý rozumný člověk umět si nechat poradit. A já si myslím, že nastal čas i na to, abychom už za této situace, i když u nás se nešíří ta nemoc zatím z člověka na člověka, ale už to tolik nabopnalo v těch okolních zemích, respektive přibývají tak proč případy, hlavně v tom Německu, ale i ve Francii a podobně, že bychom už měli trošku možná se podívat na jednak, protože my stále mluvíme o našich lidech, jestli jste si uvědomil. Ano. Mluvíme, kam nejezdí, ta karanténa na lyžaře a jestli je zbytečná nebo ne. Ale měli bychom si říct, které už jsou další no-go zóny mimo pevninské Číny. A to je určitě Irán, který jsme zmínili, asi už i Jižní Korea, to znamená lidé, co se vrátí, tam to by automaticky měli do karantény. A pokud tam ještě nejsou, neměli by tam vůbec vyjíždět za stávající epidemiologické situace. Já bych si v dnešní době pohlídal i
tranzitní let, například z Austrálie přes Hongkong nebo Tchaj-wan, protože vám hrozí, že, nebo do Austrálie, že tam skončíte v karanténě, když poletíte přes ty ostrovy, vlastně čínské. A pokud jde o severní Itálii, tam jsem poprosil ministerstvo, aby zkusilo od WHO získat přesné lokality, kde dochází k přenosu viru mimo ty izolované místa. Ano. A podle toho se potom zadefinují přesná opatření, ale už nastal čas, pojďme se dívat i na ty lidi, kteří se naši teď vracejí z ciziny, že tam ještě nevěli. Nebo cizinci hlavně, kteří k nám přijíždějí. Vidíte, co udělala jedna paní, která šla z Budapešti přes Brno do Prahy a potom šla ještě nějak taxíkem do nemocnice a pohybovala se mezi populací, tak je potřeba, snad věřím, že ministerstvo zdravotnictví to bude akceptovat, taky přispěl řadou návrhů, aby se tohle už jaksi ošetřilo jenom standardními postupy, bez zbytečné paniky, když přijede cizinec ze země, kde se koronavirus vyskytuje. Já jsem byl před časem v Malajsii a nám tam měřili na recepci teplotu. No, takže přijde cizinec, který se necítí dobře, ta recepce musí zajistit, že bude poučen, že zůstane na hotelovém pokoji a že mu ta recepce bude kontaktovat orgán ochrany veřejného zdraví, to znamená hygienickou stanici, a zajistí mu odvoz speciálním vozidlem do nemocnice, nebo teď nově přijde za ním odběrová sestra, udělá mu odběr a on zůstane v izolaci na hotelovém pokoji po celou dobu. Aby samozřejmě nemusí mít koronavirovou infekci, a velká pravděpodobnost, že nebude mít, ale ať nám nechodí metrem někam jako do nejbližšího zdravotnického zařízení. Stejně tak jsou to řidiči dálkové dopravy, ať už autobusové nebo vlastně nákladní. Musíme se zaměřit na cestovní kanceláře, průvodci v těch autobusech, které k nám přijedou z Francie, z Německa, jo, protože vlastně Japonci k nám se můžou dostat, v podstatě Korejci se k nám můžou dostat normálně, nebo jakákoliv jiná země. My si nezavřeme hranice úplně, to ani není technicky možné a už vůbec ne před národy okolními, které už mají problém. Takže když tam má někdo projevy nemoce, jak ho má odsadit v autobuse od ostatních, že mu má dát roušku, že v těch autobusech má být dezinfekce, že vlastně on, ten průvodce té cestovní kanceláře, je zodpovědný za to, aby ten člověk nešel někam, že vystoupí u Karlova mostu a půjdou se projít mezi ostatníma lidma, ale že hned mu zajistí, že bude sám ten průvodce český toho autobusu těch cizinců, v tom autobusu těch cizinců volat krajskou hygienickou stanici nebo jeho cestovní kancelář, poradí se, zase ho nechá odvést a tak dále. Takže těch způsobů je i jak se chovat na pravidelných spojích nebo na železničních spojích, když tam někdo jeví příznaky nákazy a byl v rizikové oblasti. Jo, protože víte, že se stalo i to, že přiletěly skupiny z Iránu a v podstatě nikdo je zásadně neřešil a oni potom šli autobusem a vlakem domů, cestovali na Moravu bez jakékoliv ochrany. Tak to jsou věci, které už teď by neměly nastávat a které bychom si měli nastavit ten systém tak, aby to zafungovalo automaticky a aby nejenom, že naši lidé nejezdili do těch nejvíc rizikových oblastí, opakuju, že tím nemyslím jako paušálně údolí někde na severu italských hor, ale aby nejezdili do těch nejvíc rizikových oblastí. Jo? Možná jste zaznamenal, že já jsem byl v kontaktu s panem Tvrdíkem a psal jsem mu i ostatním pánům, že to nebylo rozumné jet do té Číny, to je prostě můj názor osobní. Jednak oni by měli jít příkladem, že jako určití představitelé státu a i když ne všichni z nich jsou představitelé státu a hradní kanceláře, a nicméně už vůbec by neměli porušovat nějakou karanténu, ale například pan Tvrdík si nechá nakoupit potraviny na 2 týdny a ujišťoval mě, že zůstává 2 týdny sám doma v karanténě bez přítomnosti rodiny. Takže dobře, to se dá ještě akceptovat, nicméně nepovažuji za zodpovědné, aby to nepadlo, že tím, že říkám, že lyžovat do severní Itálie se může, že to podceňuji, to ne. Jako rozhodně bych vám řekl, kdybyste mě konzultoval ten Irán, Korea, jak jsem říkal, pevninská Čína ne. A další podle vývoje situace. Ano, některé oblasti severní Itálie taky ne, ano, ale ty nejhůř postižené jsou fakt tak uzavřené, že se jich bát nemusíme. Kdyby jsme se ještě zastavili u toho samotného testování, protože vlastně celý svět teďka by měl mít asi stejné regule, jak testovat ty lidi, za jak dlouho je ten test vlastně potvrzený a probíhá tam ještě nějaká sekundární kontrola, že to musí zhodnotit jakoby jeden ústav, zkontroluje ho druhý, anebo jakým způsobem to probíhá? To je určitě důležitá otázka, protože klíčové protiepidemické opatření je vlastně včas nalézt nemocného, izolovat ho a současně vyhledat jeho kontakty a uvalit na ně karanténu, i když to uvalit není takové hezké slovo, ale prostě dát je do karantény, aby to nešířili dál. Takže testování je skutečně klíčové. Je velmi dobré, že Čína dokázala sestavit genetickou informaci víru už tak brzy. Posledního SARSu to trvalo vlastně celý ten proces 7 měsíců. V této době vlastně u této epidemii to
bylo jenom pár týdnů. A díky tomu, že byla známa ta genetická informace, tak už se mohly sestavit ty diagnostické testy, ty kity, které se rozšířily už po celém světě. To zafungovalo úplně fantasticky. A v podstatě ten algoritmus postupu je takový, že pokud se člověk vrátí z vysoce rizikové oblasti, nebo je nějaký jiný důvod, že se mohl potkat s někým, kdo byl nakažený a i nebyl v té vysoce rizikové oblasti, ale středně rizikové nebo nízkorizikové, ale prostě byl v kontaktu s někým, kdo by mohl být nákazu, či měl nákazu potvrzenou, jak u toho pedagoga, který byl na konferenci v Udine. A dozvěděl se, že byl testován jeho kolega, který tam byl pozitivně, tak u nich se samozřejmě udělá okamžitě test, co nejrychleji, ale brzy po expozici, protože my nevíme, kdy byli exponováni, jestli vůbec, brzy po expozici ještě může být ten test negativní, takže to proto, že vlastně se to robí vlastně s výtěrem z nosohltanu, z nosu, z krku, musí se to udělat skutečně hluboce, musí se to udělat správným způsobem, aby ten vzorek nebyl falešně negativní, taky se odebírá krev a brzy po kontaktu s virem ještě tam nemusí být dost těch virových částic na to, aby ten test je odhalil. Ano, a nebo se vůbec nedostal do krve ještě například. Potom se teda dělá ještě následně potvrzující vzorek, protože když je první test negativní, člověk není považován za infekčního, nebo respektive není považován za nemocného, je v karanténě a než se karanténa za 14 dnů ukončí, měl by se udělat druhý test. Samozřejmě ten druhý už test... v průběhu těch 14 dní nebo až po uplynutí? Já bych ho dělal ke konci karantény, pokud nemá žádné příznaky. Pokud má příznaky, to byl ten případ teďka z těch importů v České republice, kdy byla tak silná epidemiologická anamnéza u toho člověka a tak jasné příznaky klinické toho, že je nemocný, že mu ten test samozřejmě udělali druhý záhy a ten už byl pozitivní. Takže potom už, když má příznaky s tou silnou epidemiologickou anamnézou, tak není na co čekat na konec té karantény a podobně. Takže ty testy se udělají ideálně 2, aby se to porovnalo, pokud je ten teda první negativní. Pokud je první pozitivní, tak situace je jasná. Je dobré, že teď už může testovat i zdravotní ústav tady v Ostravě, nově i další laboratoře po České republice, že už to není jenom Praha. Je dobré, že ti lidé postižení nemusí nikam cestovat, že to auto a ta odběrová sestra přijede na pokyn vlastně krajské hygienické nebo hygienické stanice hlavního města Prahy k ním. Jenom vlastně ten proces, to znamená, já bych se měl správně ozvat svému lékaři a ten už zvolí další postup. Nevolám na krajskou hygienickou stanici nebo... Jsou dvě možnosti. Buď se volá krajská hygienická stanice přímo, nebo se volá praktický lékař. Vem si to tak, že praktickému lékaři teoreticky mohou být zahlcení. Stejně jako hygienická stanice může být zahlcená, takže zkoušíte volat jednoho nebo druhého. Praktický lékař by to ale stejně konzultoval s hygienickou stanicí. Protože ten, kdo rozhoduje o tom, jestli ten test se udělá a de facto, že bude zdarma, bude hrazen státem, nejenom vlastně z vlastní soukromé obavy, že jestli náhodou a že si to zaplatím, tak ten, kdo rozhoduje o těch bezplatných testech, které jsou skutečně indikované, tak to je hygienická stanice, krajský epidemiolog, který vlastně označí toho člověka jako suspektního a tím pádem on má nárok na to bezplatné vyšetření, bezplatné testování. Čím víc těch testovacích míst, tím líp. A potom ten pozitivní vzorek se samozřejmě ještě konfirmuje. Vždycky se všechny teda české vzorky pozitivní se ještě posílají do Berlína, zatím alespoň, aby se to ještě jednou v Berlíně potvrdilo, jestli to tak je, ať náhodou nevzniká. Přece jenom ty testy jsou relativně nové, tak ať je tam double check a to je naprosto v pořádku, ale je to legitimní postup. Pojďme možná ještě uklidnit ty obyvatele, možná tu část, která je více podléhá té panice, protože, jak jste říkal, ty záběry z Číny, které jako přicházejí, jsou někdy jako opravdu jak z nějakých amerických filmů, ale musíme brát, že je to řekněme, země nepříliš svobodná, že tam není problém asi zavřít město o 10 milionech obyvatel za 5 a 7 dní, postavit jednu nemocnici, což tady si jasně nikdo nemůže představit. Jak může vypadat právě tady ta uzavřená oblast v Číně versus karanténa v Itálii? Asi budou to jiné záběry. V Itálii to bude, ano, přesně tak. V Itálii to bude určitě volnější. Itálie nemá až tak zásadní problém. V podstatě v Itálii má tu smůlu, že i když to pravděpodobně neimportovali, on se úplně 100% neví, ale jsou nějaké podezřelé, takzvaný případ 0, případ 1 na začátku té epidemie, že to spíš byli lidé zdraví, kteří to jenom roznášeli a nebo měli jenom mírné příznaky. Až to narazilo na populace, protože například Lombardie je poměrně bohatý region, je tam vysoká
životní úroveň, lidé se tam dožívají vyššího věku. Narazilo to na populace seniorů, kteří teda mají ten těžší průběh a oni se ale v drtivé většině případů skutečně vyskytují v těch izolovaných oblastech. V podstatě tam život běží relativně normálně, jenom velmi intenzivně probíhá ten systém, takže i ta mobilizace států, zdravotnická, plus samozřejmě policie hlídá, aby se ty všechny komunikační uzly, aby se nechodilo ven ani dnu zbytečně a pokud někdo jde dnu a ven, někdo z povolaných zdravotníků nebo vojáků nebo policistů, tak samozřejmě musí po vystoupení z té oblasti procházet testováním, zůstat v karanténě. Jo, a pokud někdo z obyvatel vstoupí dovnitř, tak s tím vědomím, že teoreticky mu nemusí být povoleno zase odtamtud odjet, ale jinak nic dramatického se neděje. Rozhodně je méně lidí na veřejných místech, to nemusíme pochybovat. Určitě se nekonají běžně hromadné akce, lidé se snaží nakupovat mimo špičku, ale myslím si, že ani to vybírání obchodů, že to nastalo taky jenom nějakou dobu ze začátku, protože lidé měli obavu, ale že Itálii se daří je zásobovat normálně průběžně a že k tomu skutečně není zásadní důvod. Takže to je vlastně i ten předpoklad, taková ta představa, jak by to mělo vypadat, nebo kdyby něco takového nastalo, nějaké uzavření menších oblastí, tak předpokládám, že to je ten systém, jak v Itálii, který nastane u nás. Je to tak. My bychom si s tím, myslím, poradili poměrně elegantně. Možná pokud někdo, víte, že část populace je trošku úzkostlivější a více bojí a jestli mají mít stres z toho, že nejsou zásobení, ať si klidně předzásobí. Já jsem to rozhodně neudělal, ale pokud se jim bude líp spát, protože víte, že stres oslabuje imunitu a to nechcem, ať si klidně nakoupí nějaké potraviny, ale možná bych poprosil jenom, jsou potom, když už docházejí klasické potraviny, tak lidé mají tendenci skupovat všechno, co tam zbyde. Tak ať nechají aspoň potraviny bezlepkové a dia potraviny pro ty lidi, co je skutečně potřebují a to neskupuje zdravá populace jenom pro sebe do zásoby. V dnešní době se asi bavíme už o pandemii, o tom asi není jako sporu. Každopádně není to první pandemie, která nás takhle postihla ve 20. století. Není to ani první tady toho koronaviru nebo SARSu. Jak to vidíte teďka reálně vy ve výhledu půl roku nebo roku? Nejčernější představa a ta nejpozitivnější? No, faktem je, že Světová zdravotnická organizace to ještě nenazývá pandemií, i když ta definice je velmi subjektivní, jako prostě zasahuje různé kontinenty, různé státy a to už to určitě splňuje, protože my teď máme, jak jsme už zmínili, většina případů mimo Čínu než v Číně. V podstatě mimo Čínu je postižený už nějakých 68 zemí a teritorií. Ne všude je domácí přenos, tak jako u nás není, jenom tam byly nějaké importy z ciziny. Nicméně už jsou zasažené prakticky všechny trvale obydlené kontinenty, takže z mého názoru já si myslím, že to skutečně, jak jste správně řekl, tu definici pandemie už naplňuje. WHO nemluví ještě o pandemii z toho důvodu, aby asi nepotencovala tu paniku, která už je i bez toho docela dost velká. U některých lidí by to asi znamenalo úzkostí navíc. A teď myslím u laické populace, jako z hlediska odborníků, ty by fungovaly stále stejně. A pokud se vlastně jedná o další vývoj, tak úplně nejideálnější scénář by byl, kdyby teda u nás úplně se to přestalo vůbec jak si šířit. Já mám obavu, že to skutečně zůstane delší dobu v těch chudších oblastech světa, takže nepředpokládám, že do konce tohoto roku by ten virus už na světě nebyl. On tím, jak je infekční, tak v podstatě, i když má tu nízkou smrtnost, tak vlastně úmrtnost už má teď vyšší globální než SARS a MERS dohromady za celou tu dobu. A je dost možné, že pokud vlétne ten virus, řeknu to takhle, do těch chudých oblastí, takže tam budou vznikat chronická ohniska a potom se k tomu budeme muset postavit, jestli naši lidé tam budou mít doporučení nejezdit ani služebně, ani pracovně. Nás se to až tak netýká, ale vemte si, že Francie, Portugalsko, Anglie mají bývalé kolonie v Africe a ti lidé mají tam velmi silné profesní vazby, oni to berou tak, jako že jedou na své skoro. Jo, už jenom malé Portugalsko má obrovské země jako Angola nebo Mozambik, kde se mluví portugalsky, tam je čilý obchodní jaksi ruch a vzájemné styky a teď oni by tam hrozilo, že to vyvezou k sobě do Evropy a teď mi už ani potom nejezdí do Portugalska nebo skutečně do té Francie, která má zase hlavně západní a střední Afriku. Takže trošku by nás to asi nějakým způsobem ovlivňovalo, nicméně na našem území by se to nějak dramaticky šířit nemělo. Ta horší situace je, že to tady bude nějak kolovat a že ty případy, ale to bych rád řekl, že to úplně nepředpokládám, že prostě tam tady budou umírat lidi, ale
já jsem stále přesvědčený o tom, že to nedosáhne rozměru chřipky. Že teď máme téměř už 50 mrtvých na chřipku tuto sezónu a skutečně vzrušuje to někoho nějak zásadně. Samozřejmě teď nemyslím odbornou věřejnost, ale tu laickou, která panikaří a vykupuje ty zásoby, tak jako trápí je a nechají se příští sezónu očkovat, nenechali by se zase. Zase by riskovali, že oni mohou být jedni z těch 50 a přitom chřipka dokáže ublížit i mladšímu člověku nebo těhotné ženě nebo dítěti malému. Takže jak důvod k panice určitě není. Pravděpodobný scénář, který už jsem zmínil, je to, že se to zařadí mezi klasické sezónní respirační nákazy s trošku vyšší smrtností, než mají jiné koronavirové infekce, které u nás se vyskytují, možná na úrovni té chřipky, možná trošku víc, ale úplně s velmi podobnými charakteristikami. I když teda koronavirová infekce má delší inkubační dobu, tak zase ten pacient velmi pravděpodobně nebude infekční celou inkubační dobu, spíš ke konci. Pokud ta inkubační doba je velmi krátká, tak většinou jsou to těžké stavy, které zůstanou zase naopak v domácí izolaci určité, i než se diagnostikují vůbec a potom následně jsou hospitalizováni. Tak děkujeme za tento velice, řekl bych, pozitivní závěr, protože, jak jste sám řekl, není důvod k panice a komu jinému věřit, než odborníkovi, který se celý profesní život věnuje právě tady těmto epidemiím. Já velice děkuji panu docentu Rastislavu Maďarovi z Lékařské fakulty Ostravské univerzity, že nám věnoval svůj čas a mluvil s námi o velice aktuálním tématu koronaviru. Dámy a pánové, děkujeme za pozornost. Já bych možná upozornil na YouTube kanál Ostravské univerzity, kde můžete sledovat i celou řadu dalších dílů z našeho cyklu Na Kafesu.